Za medem, do kterého zaboříte lžíce, stojí strašně moc práce, možná víc, než byste řekli. To nejdůležitější je ochránit zdraví a život včelaře a zároveň neublížit včelám. U nás bývá stáčení medu většinou záležitost na 2 nebo na 3 dny. První den je to výhradně o Honzovi. Já mám ze včel velký respekt. Honzik vyndá rámky, přestěhuje je domů, odšpuntuje, aby uvolnil med a v medometu vytočí. Potom med několikrát filtrujeme, abychom ho zbavili zbytků vosku a nečistot. A necháme ho minimálně 24 hodin odstát, aby se vyčeřil předtím, než ho začneme stáčet do sklenic. To už je u nás taková hodně oblíbená činnost, protože je spojená se spoustou vůní a chutí. Tak až si budete dávat med na chleba, vzpomeňte si, kolik je za ním práce.